podobná staletí sousy. Zde dřina, tam majetek roh. A konečně vzpoura lid brousí své zbraně a říká své dost. Už dost, aby na suchlé slámě nám děti už nekosil hlad. Nechť pánem všech polí lid sám je, nechť pánem je mexických stát. Půda rodí požehnaně, všechny lidi uživí. Sedni na kůň, chop se zbraně, vaše jsou ty žírné pláně. Všech těch stát jste pány vy. Vždy v míru by lidé žít chtěli a ve štěstí trávit svůj čas. Však lidstvo tak divně se dělí. Jste páni, jste otroci zas. A otrok má zhrmená záda. A právo mu vzali i čest. Žár slunce je těžký jak kláda. Jak kláda je drábová pěst. Viděli jsme, moc nechybělo. Ten má si nahrát. Na to takhle zapomene.